našeho kameramana, tak mu zamávajte, zatleskejte, ten je taky velmi důležitý. A já se teď začnu zvát další důležité osoby a řekl bych, tou jednou z nejdůležitějších je ředitelka nadačního fondu Mezinárodní fórum mládeže a tou je inženýrka Ludmila Žuravlevá. Přichází a ji prosím přivítejte potleskem. Se nemůžete dostat. Ale dostala. Ale dostala, to je v pořádku, my jsme za to rádi. Poprosím, aby k nám na pódium dorazila také porota, tedy Miroslava Pešíková, také David Basirov, Šimon Kubán, Petr Čejka, Beatrice Todorová a Santiago Ferreira. A je máme. No a nesmíme zapomenout na osobu, kterou vy jste tady vídali celé dny, hodiny, která to tady měla celé umělecky pod palcem a to je Anastázie Adějeva, to je umělecká ředitelka festivalu a přivítejte ji také jako tleskem. A protože pódium je ještě volné, tak sem zveme všechny učitele a vedoucí souboru. Dobrý večer, vážení diváci, vážení účinkující. Dovolte ještě pozvat v řeči i účinkujících.